Můj superhrdina. Takové bylo téma 18. ročníku výtvarné soutěže To je hlína, kterou pořádá nadační fond Modrá rybka. Dobročinná přehlídka podporuje české děti v tvůrčí činnosti a děti v rozvojových zemích ve vzdělávání. Do projektu bylo přihlášeno 120 výtvarných děl. Superhrdina. Někteří ho hledali ve starověkých bájích, jiní v rodině. Jsme měli kocoura, který se jmenoval Timmy a já jsem ho měla hrozně ráda, tak jsem se rozhodla udělat, že jakoby drží zeměkouli a měsíc a zachraňuje svět. Vnímám každého člena mé rodiny jako hrdinu a vzhledem k tomu, že tady jsem to prostě nakreslila tou tuží, tak jsem si řekla, že to bude třeba dědeček. Do soutěže se přihlásili žáci škol základních, uměleckých i speciálních a holky a kluci z dětských domovů. Kromě obrázků tvořili z keramiky a fotili. Hrdinové všedního dne, moji kamarádi z dětského domova, Klára Vrbická. Klára žije v dětském domově v Melči už 4 roky. Na fotce zachytila své kamarády během vánočního pobytu. Řekla bych, že tam možná chybím, protože jsme všichni hrdinové v dětském domově a máme za sebou hodně toho špatného a i zároveň i hodně dobrého. Ale někdy to dobré je jeho málo. Svojí tvorbou navíc děti pomáhají dalším dětem. Výstava je prodejní. Výtěžek půjde na stavbu školy v odlehlé indické vesnici. Anna Bortlová, Zprávičky.